Takže nazdar lidi, já vás vítám u dalšího dílu Let's Play z Minecraftu. Dneska myslím, že jsem extra veselý a extra spocený, protože je tady hrozný horko, no prostě hrůza. Svítí, pálí sluníčko a já jsem zalezlej doma, už to tak bude, protože venku je hrozný hit, to prostě nejde. Takže co jsem na to všechno naplánoval? Naplánoval jsem, že budeme hledat pevnost do Netheru. A na to vlastně ani nic nepotřebujeme, možná si máme víc jídla. Co tady máme za jídlo? Peci, ne? Ne. My nemáme zase jídlo. Tak nejdřív si nalovíme nějaký jídlo, který jsem možná měl nalovit. Oh, ona je noc, ona je noc. Možná jsem ho měl nalovit offscreen, ale to jsem doufám neřek ani neslíbil, takže to uděláme teď. A pak se vydáme do Netheru. Tak jo. Dobře, domluveno. Tak jo, opakuju se, byl blbiny. V každém případě už tady máme enchanting table, což je úplně skvělý. Jo, my jsme dneska chtěli enchantovat, jo? Já doufám, že v Netheru neumřeme, protože to by bylo fakticky hrozný. Tamhle je buď hnědý prase, nebo hnědá slepi, teda hnědá ovce. No to je fuk, v každém případě ovci mi nejíme. Ovce totiž ještě jíst nejde v Minecraftu, ale doufám, že to přidají. Takže musíme najít jiný zvířátko. Zvířátko. V zimě taky asi nenajdeme žádný zvěřátko, jenom vlka. Ale vlka jsme si chtěli upíct minule a nakonec jsme to neudělali. Takže vlka asi pít nebudeme. Máš štěstí. No nic. Takže se tu porozhlídneme a já bych fakt rád něco našel. Třeba stádo, kráv. Ne, počkat, stádo, lupa, roj. No to je fuk, ale já si pamatuju, že tohle říkal Minecraft. Takže o tom mluvit nebudu, ale v každém případě to byla rozhodně legrace. Slepičky, bum! Jedna, slepičky, bum! Jo, druhá, slepička, bum! Ne, já jsem se netrefil, teď, asi štuhá. Tak, tři slepice, je, hele, hřib na stromě, to jsem ještě nikdy v životě neviděl. Hřib na stromě? A už tam nejde položit? To byla nějaká chyba generování, to je zážitek. Je, houby! Houbičky! Bohu z nás drogoví díleři, opět. A tady na stromě taky byla, ne, mochomurka? Tak tady ten díl je skutečně slavnostní, protože jsme viděli mochomurku a hřib na stromě. To je prostě zvadný. Tak, ještě se tu porozhlídneme, doufám, že ještě něco najdem k jídlu. Mohli by do Minecraftu přidat víc druhů jídla? Třeba, že by si šlo udělat polívku, nejen z hůb, ale třeba vývar. Nebo upít si prase celý. A potom si ho vystavit někde a prostě když by byl hlad, tak kousek ukousnu a ubyde z něj jako z dortu. Nebo čokoládu. Nebo. No, radši nevím. Radši už nebudu nic říkat. Kdo ví, co by mě napadlo. Tak a teďka ještě se dostaneme domů. Bychom si mohli vyrobit mapu, když o tom tak přemýšlím. Ne, žádnou nemáme. Počkat, my fakt nemáme mapu. Já myslím, že jsem ji měl. No, asi ne, no. V každém případě mám ji na multiplayer serveru, takže si to asi pletu. V každém případě by byla legrace, kdybych řekl, že si vyrobím mapu a já ji měl přitom. Takže lepší, že ji nemám, než kdybych ji měl. Takže. Raz, dva, tři. A tady už nic. Jo, počkat, houby tam uklidíme. A teď si tady vezmeme. 1, 2, 3, 4 na kompas a jeden redstone. Ne, tady se nekraftí. Tady se kraftí. Tak a vyrobíme si kompásek a teď si uděláme papíry, toaletní, tak a jeden papír nám zbyde. Tak, mapa, máme mapu, to je prostě bezvadný, tak ještě si tady vezmeme dvě dřeva, aha, my máme jen jedno, tak vezmeme dva žebříky. A žebříky myslím nehořej, ne, nebo já si myslím, že ne, že v tom byl problém nějaký. Jo, žebříky nehořej. Ale schody hořej a to je dobrý. Že takhle. No a my jdeme teda na tu mapu, se nejdřív mrkneme, tak dobrý, už se nám to trochu vykresluje. Mapa 0, takže jsem ještě žádnou neměl, to je dobrý vědět. Trošku si to tady asi obejdeme, dost pravděpodobně jídlo, teda si vezmeme potom ty slepice upečený ještě sebou. A pak se teda vydáme do toho Netheru. Jo, když jsme si minule postavili portál a udělali enchanting table, tak se vydáme do Netheru. Tam zkusíme zabít pár potvor, samozřejmě nenapadneme pigmeny, to by blbě dopadlo. A jednoduše si voenchantíme krumpáč úplně nakonec, což bude úplně bezvadný zážitek. To se moc často nestává. Já doufám, že nahrávám zvuk, protože dneska fakticky asi budu mlít blbiny a to bude legrace, takže opravdu doufám, že nahrávám. Nicméně obraz nahrávám jistě, to vidím. Tak jo, takže mapu tu snad ani sebou nepotřebujeme, takže tu si tady odložím.
A že bych zavřel okno, protože jako docela fouká venku. No to je jedno, já doufám, že to nebude v pozadí slyšet, tak dobrý mikrofon nemám. Tak jo, takže se vydáme do Negru. Ne, do Nedru samozřejmě, nebudu se opičit po vedrým, ale ten to taky říká dobře. A porozhlídneme se tady. Jinak na to, že jsem minule řekl, že ve středu bude vycházet Dead Island, samozřejmě až ve školním roce, anebo ještě díl, tak na to byly velice dobré ohlasy, takže dost pravděpodobně budu točit Dead Island. Avšak ne teď, rozhodně ne teď, protože přeci jenom mám 16 odběrů, to je úplně bezvadný, jako nikdy jsem, jako věděl jsem samozřejmě, že asi jednou budu mít 16 odběrů, přeci jen nějaký odběry, že se asi objeví, ale netušil jsem, že je budu mít za nějakých 23 dní, jo, nebo tak nějak, prostě to, když si to zprůměrujete, tak to je, že já mám 2/3 odběratele za den, jo, to je prostě úplně bezvadný. A možná se ta rychlost bude zvyšovat, ale to je fuk v každém případě, až bude víc odběratelů, tak samozřejmě budu točit častěji, ale teďka točím 3x týdně a myslím, že je blbost točit častěji, protože chápete. Já samozřejmě točím rád, jsem tu pro vás, kdybyste potřebovali s čímkoliv poradit, tak já jsem tady. Avšak je opravdu blbost se 16 odběry točit třeba 5x týdně, jo, nebo 4x, to uznejte sami, že to je asi trochu blbost. No v každém případě, abych si měl zvýšit jas. Jas mám jasný, no, to je divný, jako nevidím. Jas mám jasný a není mi to jasný, no nic, takže jdeme se podívat dál. Tak jo, takže ten Dead Island asi vycházet bude, ale buď až ve školním roce, jestli to samozřejmě budu všechno stíhat. A nebo zkrátka a jednoduše, až bude víc odběrů, nebo tak, až mě bude sledovat více lidí. Jako se to laguje, ale to je nezvyklé. Já bych, no zase, bych fakt rád našel tu pevnost. To je možné, jak se generuje ten svět okolo, tohle mě štve. Tudy jsme šli, že jo? Takže jdeme tudy. Doufám, že tady do něčeho nespadnu, tak tudy to jít nejde. Chtěl by toho lodičku. Lodičku, to by nám bylo prdplatný, tohle mě štve. Ne, radši to obejdu, známe se slávou. Houba, houba, houbička, víc houbiček, houbičky, honem poberem všechny houby. A ne, tenhle díl bude hodně bláznivý, to vůbec nevadí, jdeme dál, já doufám, že najdu tu pevnost dneska. Opravdu by to chtělo. Mochomurgy, nemám je rád, mám je doma, mám jich moc. Opravdu moc, moc. Opravdu až moc, moc, prostě hodně. Hlede si vůbec vzít psa do Nedru. No logicky by to mělo nějaký, když se psi teleportujou. Asi jo. Jsem nikdy psa neměl v Nedru. Je zajímavý nápad. Někdy ho sem musím vzít na procházku. Tady, hele, tady, když se vykadí, nebo prostě jednoduše vyprázdní se, tak tady to nikomu nevadí. Vůbec ne, vůbec ne, vůbec ne, to nikomu nevadí. V každém případě, já nechci spadnout do lávy, fakt se to hrozně laguje. Já tu pevnost fakt nevidím. Ne, ani v dálce, nikde ji prostě nevidím. Je to strašně smutný, ale já tu pevnost fakt nevidím. Takže se mrknem ještě na jinou stranu. Ale tu pevnost bych rád našel, opravdu rád bych našel. Nedrvardy, aspoň pokud se to tak říká, a uvařil si třeba dneska první lektvar a potom ještě ten enchant, no prostě, aby tohle byl další tak trošku slavnostní díl. Tak jo, teďka zkusíme najít cestu zpátky k portálu. Což by nemělo být zase tak těžké, že jsem si tady dával torčky, jo. Tak od tady té torčky bych měl vidět další torčku, pravděpodobně. Ta B tady dole, jo, ale neviděl jsem ji, v každém případě si to trošku pamatuju. A teďka B další tady dole. Ne, tady dole taky sice něco svítí, ale torčka to rozhodně není a nechci do toho spadnout. Teď to musíme obejít a jít tudy. Ne, nebo jo? Ne, tam dolů určitě ne. Kruci, kudy jsem to šel. No v každém případě musíme podle torček. Ale já nevím, kde jsou torčky. Tady je jedna a tam je na kopci je druhá. Já musím najít další. Další torčka. Tudy ne, já vím, že to určitě bylo tudy. Určitě to bylo někudy tudy. Zkusíme tady vlít nahoru. Zkusíme to. A uvidíme. V každém případě vám musím poděkovat, já bych vám teda poděkoval ve zvláštním videu, ale to udělám asi až třeba za 25 odběratelů. Musím vám opravdu, ale opravdu poděkovat, ne za 16 odběratelů, i když za ty jsem strašně moc rád, ale není to žádný kulatý číslo, takže za to vám poděkuju teprve, až to bude třeba 20 nebo 25, ale musím vám poděkovat za 400 zhlédnutí, to je prostě úplně neuvěřitelný, si to tak vezmete, 400 zhlédnutí. Já vím, teda samozřejmě někdo má víc, jo, nebo skoro každý má víc, asi tak, ale pro mě je to úplně neuvěřitelný za nějaký 3 týdny prostě tolik shlédnutí. Aha, tady jsou torčky, já jsem blbec, já jsem úplně slepej. No to je jedno, v každém případě tolik shlédnutí, to je úplně bezvadný.
Moc vám za to děkuju, jsem, neříkám, jsem spokojený, jo, já samozřejmě chci točit dál videa a chci mít víc shlédnutí a samozřejmě chci tu točit pro vás. Avšak, tohle je prostě bezvadný. 400 shlédnutí je to skvělý zážitek, já vám za to moc děkuju. Portál je tady nade mnou, ne? Jo, nade mnou, což je úplně super. Takže se tady prozhlídneme, ale tady na tu stranu jsme šli, myslím, minule, takže já fakt nevím, co tady bude. Ale rád bych tu pevnost našel, opravdu moc rád. Ty už natáčíme 10 minut, to jsou věci. No v každém případě už jsem asi trochu vychladnul, což je jednak dobře a druhak špatně, je to hrozný, že jsem vychladnul. Ne, tak tohle to skákat nebudu, i když jsem parkourista, tak tohle to skákat skutečně nebudu. Nicméně se mrkneme na tuhle stranu. Tenhle nether se mi nelíbí. Ne, nelíbí se mi. Ne, skutečně nelíbí se mi. Ne, nether se mi fakt nelíbí. Líbí se mi nether, ale ne tenhle nether. Ne, ten se mi nelíbí. Skutečně se mi nelíbí. Melu. No nic. Rozhlídnem se tamhle, co to vidím? Co to vidím? Nějaký most, ale to stavěl kdo ví kdo. Tak doufám, že to aspoň byl Čech, protože česká kvalita jde dolů. Doufám, že to hlavně nebyl nějaký Vietnamec. No nic. Jdeme dál. Už aby jsme byli na druhé straně. Honem, kopem. Diváci nic nevidějí. A láva. Už viděj. Tak jdeme tudy. Kopem. Nevím, co mám povídat. V každém případě ne, to nebyla pevnost, to byl nějaký most. Nevím, kam mám jít, jsem ztracen. Vůbec nevím, kam mám jít. No nic, samozřejmě vím, kde je portál, ale já nechci k portálu, já chci najít pevnost. Opravdu, ne, dneska bych ji rád, ale moc rád našel. Ale nevím, kde. Prostě se nevygenerovala, tak se nevygenerovala u portálu a to je dost blbý, protože pokud ne u portálu, tak bude někde sakra daleko a to se mi nelíbí, protože to je prostě daleko, že jo, to je hrozný. Neřeknu, až do Minecraftu přidají letadla a nether letadla, jo, a já nevím co všechno, ale takhle je to prostě strašně daleko, jo, když si to vemete přes tu lávu chodit a navíc vás každou chvíli může něco schodit, nemám já peaceful. Kde jsem vzal peaceful? No nic, to kádám normální, ale fakt nevím, kde jsem vzal peaceful, teď já hraju vždycky. Ježišmarja, Gust, už jsem ho slyšel. Slyšel jsem Gusta, honem dolů. Tamhle je Gust, já ho zabiju, nezabiju, nemám luk a nechci ho pohladit mečem. Sakra, já nevím, odkud jsem přišel. Nevím, kde je portál, myslím, že tudy. V každém případě to zjistíme. Venku je hrozný vítr, já fakt doufám, že to v pozadí není slyšet, protože to je hrozná vichřice. Já, to bude určitě slyšet. Já bych rád našel, jo tamhle je ten portál, dobrý, ale já bych radši našel pevnost než portál. Já bych nejradši zabil ty pigmeny, z nich by bylo hodně zkušeností, avšak já to dělat nebudu, protože pochybuju, že bych je zabil, já si myslím, že by spíš oni zabili mě. A já jsem si stejně nevzal nakonec ty kuřata, no to nevadí. Takže my si tady uděláme provizorní schody. Ježiši, kam to klikám, to je hrozný. Tak jdeme tudy a dojdeme až k portálu dost pravděpodobně. A vypadá to, že tu pevnost fakt budu muset najít asi offscreen, protože tady není. Ne, nemůžu ji najít, takže já dost pravděpodobně ji budu hledat offscreen a skutečně ji taky dost pravděpodobně offscreen najdu, ale nevím kdy. Tak jo, takže do příštího dílu se teda pokusím najít pevnost, možný je, že jsem to říkal v minulém díle. V každém případě doufám, že jste to nebrali moc vážně, protože to říkám v tomto díle znovu. Takže, ale tentokrát už to platí, do příštího dílu zkusím najít pevnost a příští díl je myslím až v pondělí, takže času je až. Déšť, jak jsem na tom se zvukama? Zvuky 35. Ale jo, dobrý. Ne, nepřestalo pršet, jenom jsem zavřel dveře. Tak tohle tady uklidíme, teďka tady uklidíme tenhle ten kamínek. A co uděláme? Půjdeme asi nejspíš těžit do podzemí nebo zabíjet příšery, aby jsme měli dost XPček. Nejspíš pen zabíjet ty příšery. To je taky dobrý spojení. Nejspíš. Už ne. Víte, v jakém to bylo filmu? Víte? Jmenuji se Kentán a jsem z Montarži. Půl prdela, ať jsem mu říkal. Jo, to byl úplně bezvadný film. Jo, nevím, jestli to mám vypípnout, ale není to prostý slovo, takže dost logicky bych to vypípnout neměl. Nicméně, je. Ze stromu kape, jak se to mohlo stát? To je zajímavý. No nic, v každém případě ten film je úplně super, koukněte se na něj, vy určitě víte, jak se jmenuje, když to nevíte, tak já to tady říkat nebudu, protože má sprostý název. Ale ten film sám o sobě není sprostý. Je ovečka, je zombík, ten je lepší než ovečka. Zombík je lepší než jakákoliv ovečka a už je po něm. Tak, já bych si samozřejmě radši enchantnul třeba luk, jo.
třeba bych tam dostal, že bych s jedním šípem, že bych měl vlastně nekonečno šípů nebo tak něco, ale my spíš potřebujeme ho enchantnout. Je, Spider Jockey, hezky, Spider Jockey. Zabijem ho, zabijem ho, zabijem ho. A ještě tebe, dobrý, ty seš ten hokej. Tak a jdeme dál, 25. level, to sice jde, avšak není to to, co jsem si představoval. Takže dneska se asi nevyspíme, protože budeme nahánět XPčka. Já bych to samozřejmě mohl udělat offscreen, ale to... Počkat, neřek, já jsem, že to udělám offscreen. Jo, to jsem možná řekl, já to nakecám. Je, zombík. Tak ho zabijeme. Tu máš, a viděl jsem dole uhlí, těžíme uhlí, vpravo je další zombík, já vím. Tady. A spadni dolů. Spadni. Ty jsi zlej, ty jsi spadnul, ale až tvoje mrtvola s XPčkama. Ha, další zombík, tady už možná asi pak nic nevidíte, protože to je fakt má. Takže my jdeme asi těžit tady uhlí, protože z uhlí padají XPčka, stejně jako z redstoneu a diamantů, takže to my přesně potřebujeme. Přesně to potřebujeme, ano, skutečně, přesně to potřebujeme. Jo, ale ten 30. level, to bylo prostě bez... Ježmarja, jsem se lek. Fuj, jsem se lek, že jsem teče láva. Uf, je to hrozný. Prostě člověk vidí creepera nebo něco, co vypadá jako creeper, jo, a když hraje Minecraft, prostě podle toho poznáte hráče Minecraftu, jo, to se prostě každý lekne. Tak to cpem to, tam bychom asi diamanty nenašli, no. To je ojedinělý, že v tady té vejšce se najde láva, 57. Super, no. Nicméně my bychom potřebovali... A, uhlí, další uhlí. Dobrý, jejich jenom pár vypadá, nebo já nevím, možná to bude větší ložisko. Ne, tak to bude asi nějaký menší ložisko, to je jedno, v každém případě XPčka z toho padají a to je důležitý. Ha, jeskyně, osvětlená, uhlí a to je důležitý. Takže ho zase vytěžíme. Fakt nevím, kde jsem, vůbec o tom nemám ponětí, v každém případě je tu uhlí a to je důležitý. Tak, vždycky je dobrý mít v zásobě pár staků. Někdo teda říká, jakože přímo když začnete hrát Minecraft a začnete nový svět, tak byste si nejdřív měli natěžit třeba 2-3 staky uhlí. A pak teprve začít hrát, s tím já nesouhlasím, já si myslím, že stačí prostě 2-3 kousky uhlí jen tak na pár torčí, postavit si barák a teprve potom zase začít. Je, houbičky, další houbičky, mochomurky těma sice pohrdám, ale nevadí, neříkejte jim to. Tak jo, to tady asi necháme. Je, dole další uhlí, ale já nemám torčky. Já nemám torčky, samozřejmě, že bych tady mohl vytěžit strom, ale to je na dlouho. Já mám sekirku, no tak to není na dlouho, tak to bude hned. Takže ho vytěžíme. Tak. A ještě, tak, dobrý, teď to pozbírám, teď si z toho udělám prkna, udělám si z toho husto, kruto, přísný prkna, a teď si z toho udělám husto, kruto, přísný torče. Tak, tohle to si takhle uklidím a dám si sem tohle, tak, dobrý, a osvětlíme to tady a my jdeme asi tady dolů po tom uhlí. Nikdo tu není, jsem tu sám, mám se bát, doufám, že se nemám bát. Cože, my už natáčíme 18 minut? To je neuvěřitelné, jak ten čas letí. Musím vám říct, že na tady ten díl jsem naprosto zapomněl a točím ho odpoledne ve 2 hodiny. Takže já doufám, že ho stihnu zpracovat. A uhlí, dole je uhlí. Doufám, že ho stihnu zpracovat a vydat, protože fakt jako jsem na ně úplně zapomněl. Já jsem úplně zapomněl, že je pátek a hlavně doufám, že je pátek a není už sobota. No nic, takže já vám ještě jednou děkuju, 16 odběrů a 400 shlédnutí, to je prostě úplně bezvadný. A každý den mi teďka přibývá jeden odběr, i když to zprůměruju, tak mi přibývají jenom 2/3 odběratele denně, ale pravda je, že každý den teďka získám jeden odběr. A někdy i 2 teda, a je to úplně bezvadný pocit vědět prostě, že lidem se to líbí, jo, jako je to úplně skvělý. Nicméně já to asi ty... levely fakt získám offscreen, protože já jsem vám ten enchant slíbil, nebo neslíbil, že jo, ale řekl jsem, že dneska si fakt něco oenchantujem a ještě nemám ten 30. level a to je docela k pláči. Tak my asi půjdeme tudy nahoru. Jestli to teda jde. Jo, jde to, dobrý. Tak a zkusíme najít ještě nějaký příšerky. Což já bych fakt rád, protože já bych fakticky rád už dneska něco oenchantnul. Já bych fakticky rád hodně věcí, jak to tak poslouchám. Protože já bych fakticky rád našel nedrpevnost a fakticky rád bych něco enchantnul a fakticky rád bych zabil tohle zombíka a creepera taky. No to jsi mi teda pomohl. To jsi mi teda pomohl, ty. Ty zelenej tento nonci. A tebe zabiju. Ty už jsi mrtvej, nějaký rychlý. Tak ten creeper mi přeci jen docela pomohl. Tak to tady seberem. A jdeme to asi opravit. Dobrý nápad. Tak a upravíme to takhle pěkně. Takhle pěkně to opravíme, dobrý, jsme fakt boží, jo, jsme legend, páčkej si,
dární, legendární, super. Ještě zkusíme najít pár příšerek. Pavouk, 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 pavouk. Je super, super, ale já bych potřeboval těch pavouků víc, víc, víc. Pak bych si mohl udělat nějakou mob trapku. Mhm, pak bych mohl, aby z toho byly XPčka. Nebo mob trapku, jo, vlastně jo, a když je to nezabijí ty příšery, tak je to mob trapka dost pravděpodobně. Ne, fakt, já ty XPčka budu asi muset. A nebo ne, do konce dílu, tento díl bude mít 25 minut, takže do konce dílu zkusíme získat dostatek XPček. Tu máš! Ne, nebouchej! A tu máš! A nebouchej, nebouchej! A tu máš, tu máš! Vy děláte dost podobný zvuky, uvědomili jste si někdy, že pavouk a creeper dělají dost podobný zvuky. Mně to třeba nikdy nenapadlo, až teďka. Ale vlastně jo, oba jako sítě, jako pš, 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 jako je to neuvěřitelný. Enderman, Enderman, bum, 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 ne bum, počkej, kam zmizel? Kam zmizel, musím se schovat. Je, tady je! Kam zmizel teď? Ne! Kde je? Tady, tady, tady! Já ho zabiju, zabiju ho, ne, on zabije mě, už to vidím. Zombík, zombík, je, mně dochází meč. Jsem v háji, jsem v háji, jsem skutečně v háji. Tu máš. Umlátím tě sekirou, tu máš. Kde je ten Enderman? Kam zmizel ten Enderman? No, schoř. Cože? Jo, XPčka dál, dobrý, to je důležitý. Není nic důležitějšího. Kam zmizel ten Enderman? Jemu vadí sníh? To je ale rasista. Jo, rasista, černý rasista. No nic. Jdem se podívat dál. 26. level. Ty jo, nebo 27. skoro, ale já bych fakt jako red enchantoval za tu 30. Přeci jenom je to max a já chci prostě max krumpáč, jo? Nejsem sice max, ale rád bych max krumpáč. Mrkneme se sem, aha, tady je to už vlastně vytěžené, to je naše první jeskyně, kterou jsme myslím vytěžili. No nic. No nic, fakt bych ale rád jako něco našel. Smutné. No nic. No nic. Když bychom něco enchantli za tenhle level, ne, fakt jako radši bych za jiný level, proč si povídám sám se sebou. Jo a jo, my vlastně můžeme, když máme tolik uhlí, teď o tom tak přemýšlím, že ono se za vypalování dostávají XPčka. Jo, stejně budeme potřebovat určitě vypálený kámen někdy. Takže raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. A jdeme vypalovat. Dobrý. Tak, vypálíme to. A stejně bychom si mohli udělat víc pecí, když o tom tak... Raz, dva, tři, čtyři, pět. Tady máme to uhlí, co mi to upadalo. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Takhle, jo, aha, ono nejde dá vlastně na sebe, že jo, když už je to plný. No, nic, tak jo, a tady si vezmeme ještě jeden stack. A uděláme si ještě jednu petičku. Ano, to jsem pochytil od jednoho taky slavného let's playera, my poslední dobou spolu dost hrajeme, musím říct, že je to strašná prča. No nic. Tak jo, takže zkusíme ještě vypálit jeden kamínek, teda jeden stack kamínku. A já jsem chtěl vypálit tohle, no nevadí, v každém případě, že bychom si udělali zásoby polívek, možná radši ne. No nic, všechno to tady uklidíme, šípy budeme nosit, proč nosím sebou šípy, když nemám luk? Raz, dva, tři, raz, dva, tohle to uklidím. A uděláme si ještě luk. Ten bych si teda jako enchantnul daleko radši, ale my potřebujeme fakt ten krumpáč, aby jsme mohli vytěžit ty diamanty. Tak jo, a my si asi uděláme dost pravděpodobně. Ten, jak se to jmenuje, ten. Jsem to zapomněl. Jo, meč si uděláme, to je dost důležitý. Počkat, takže tohle uklidíme všechno, tohle budeme tahat sebou a uděláme si ten meč. Sekirku budeme nosit sebou. Dobrý, nám to takhle pěkně vyšlo, že zrovna nám zbyl jeden styk, což je úplně bezvadný. Tak jo, a uděláme si ten mečík. A přemýšlím, že vás na chvilku vypnu, než se to vypálí. Asi jo, asi vás na chvilku vypnu. Takže stop. Takže lidi, nazdár, já jsem zpátky, jak vidíte, meč je fuť a luky mám najednou dva. Meč se rozbil, pozabíjel jsem těch příšerek aspoň 30, vypálil jsem to tady všechno a povím vám, XPčka to nedává skoro žádný. Což je docela škoda, nicméně mám dva staky přepáleného stounu, teda cobblestoneu přepáleného na stone, což je úplně bezvadný. A jistě to jednou využijeme. Nicméně jsem zabil i pár kuřat a ten luk si tady asi někde schováme, protože určitě se jednou bude hodit. A co jsem ještě chtěl, tak je rozhodně něco enchantit, protože už máme 30. level. Tak jo, takže já ještě... Co jsem to chtěl? Dám upíct kuřata. A to bude asi všechno. Tak jo, takže ještě si možná uděláme mečík a já už bych ho udělal asi diamantovej. Asi by to bylo nejlepší. Takže jak říkám, slavnostní díl, protože dneska enchantujeme krumpáč. Udělali jsme si luk. A zároveň i meč. Tak jo, škoda, jestli nejde udělat diamantový luk, že bych měl komplet. No nic, to je jedno. A ještě mě neviděl, no to je jedno, já ho stejně zabiju, protože co kdyby mě viděl až půl zpátky.
Tak už je po něm, já tam pro ty XPčka ani nejdu. A jdeme teda voenchantit ten look touhle dvou by video i s intrem. Teda s intrem, ono žádný intro nemám. Teda mám, ale ono bude až od 10. dílu, jak jsem to říkal. A musím říct, že je opravdu pěkné. Mám to rozvržené, už to mám vlastně i natočené, jenom to nějak pěkně sestříhat. Ale jako mám už představu, takže uvidíme. No to je jedno, ale potom jsem mluvit nechtěl. Voenchantíme ten krumpáč. Takže najdeme. Aha, já jsem blbec. Já jsem to chtěl voenchantit za 30 levelů a já tady nemám knihovny. No dobrý, no. Takže takový menší fail, no. A na enchant se teda můžete těšit v dalším díle. Tak jo, takže já vám moc děkuji, že jste mě sledovali. Děkuji za těch 400 shlédnutí a za 16 odběrů. A omluvte můj dnešní fail, opravdu je hrozný horko, asi se mi převařil mozek. Takže jo, takže díky a uvidím se u dalšího dílu v pondělí. Čau.